Ahoj, Freaks, zdravím vás Defi u 29. části Let's Play na hru Dose 4 u psů a koček. A viděli jste, kdo teda viděl, kdo byl na livestreamu, že jsme tady malinko něco změnili a mě to nedalo a malinko jsem tady změnila ještě něco navíc, takže schválně, hádejte, co to je. Je to tato místnost zadní pro kočičky a je vymazlená a potřebuju prostě spoustu prostoru a já s Amajho tady a jsem za to strašně ráda, akorát možná ta barvička se mi nelíbí, možná by mohla být nějaká hnědá, ok. A co ještě tady máme nového? Myslím si, že tenhle ten stůl jsem sem dala. Bude takhle v obýváku, pak jsem sem dala ty, jak se to jmenuje, záclony, závěsy a kuchyň jsem udělala nakonec takhle a jsem s ní úplně strašně moc spokojená. Předtím jsem měla furt nějaký takový proti tomu výhrady, ale teď už nemám, líbí se mi a jas. Tak, půjdeme hrát. Ještě jsem se chtěla podívat, jestli se dá změnit barva tady tohodle. Možná, že ta černá by byla lepší, nebo taková modro-černá. A jak jsem nahoře udělala střechu, tak jsem ji udělala takhle. Takže máme po pokoji víc. A já potřebuji vědět, a asi to dám i do komunity. Potřebovala bych vědět, jestli chcete, aby se Avril s Mikim dali dohromady. Já jdu naplnit mističky, naplnit všechny mazlíčkové mističky. Oni mají většině hlad. Heidi má hlad. Heidi, pojď sem. Už se jde najíst. Tak, zavoláme. To je Heidi. Aha. Tak, donutit mazlíčka, zavolat k jídlu Heidi. Heidi má hlad, ty spíš. What the fuck is this shit? Who the hell is this? What the fuck are you doing here? Co tady dělá? Aleš Vidra, důchodce, pane bože, Aleši Vidro, běžte si někam jinam. A já dám, teď se mi teda nechce zacínat, upřímně. Já jsem fakt posránek. A Vicky, podíváme se, co mu je. On vyděšený, protože tam je ten červený duch. Ale Švidra prostě důchodce. No, nevím, jestli bych se ho já lekla, ale OK. Já se podívám. A ty vařit neumíš ani pét. Jo, vařit umí. Vařit umí, takže by mohl něco dobrého uvařit. I když je tam kočka, tak nevíme, jestli se tam dostaneme. Tak třeba francouzský toast, že by. Nebo minestron. Tak, zkusíme minestron. A co je jí taky je napjatá z toho, že hej, on nám krade míček! On nohu klízí! Pane bože, co se to tady děje? Hej, Mickey, ten duch! Je tam v té nové místnosti, je duch! Oh my god! Všechno to uklízí tam. Kočky si nebudou mít s čím hrát, oni si to sami nevytáhnou. A já tady po téhle části normálně zapnu stárnutí. Takže yes, příště už miminka neuvidíme, budeme tady mít velikánský čičiny. A co to jako je? Klidnit hlazením. No tak šup, žišmara, co tady dělá ten Vidra? Pojďte si povídat. Kritizovat techniky, vytahovat se majetkem. Hádat se o politici, ne. Mean things, recitovat milostnou poezii. Ti pro zasvěcené, já chtěla, aby byli spolu. A co to bylo? Právě nechutný vtip. Rozradostný den, nebo aspoň aby byli kamarádi. Ona může jít na rande s tamtím, mohla by jít na rande s tamtím. Seriously, guys, seriously, mohla by.
Tak, ano, má fakt hluboký hlas, jakože. A máme 22 tisíc ještě, kdyby šlo koupit auto, to by bylo boží. A tak, spáváme k jídlu, mohli by se najíst společně. Kočko! Nejde jí pokára. Bitch. Jak ty, že ji nemůžu pokárat? A vem si taky ne. Sice porci. A jednu se zabalíš sebou do sáčku, až půjdeš do toho, na veterinu. Ale jo, jakože docela jim to nabíhá. Ten vztek tam asi ještě určitě jako je. Myslím si, že ještě tam asi i bude. Hele! Micko! Fuj! To se nesmí a vůbec ní to nic nedělá, jako. Už jsi naučila nejíst jídlo, kočko? Dolu! Vyvino! Dolu! No dolu! Já budu s toho diskutovat. Ne do talíře! Ne do talíře! Tak, kočičky jsou v pohodě. Jednu bychom se mohli tady počochňat. Požádáme o písničku, budeme mluvit. Hrát se s laserovým ukazovátkem. A bude těch kočiček tady jako opravdu hodně. Ty máš ještě tak nějak jakoby čas, ale já chci, aby si co nejdřív se vyspala a aby jsme mohli, i když mohli bychom, teďkonc nepotřebujeme prachy, takže v pohodě. Ona prodala strašně moc obrazů, tak proto máme těch peněz tolik. Oni pípají prostě. This is awesome. Jak si převalila, tak tohle to přesně dělá i you. Si převaluje. Co je? Co se stalo? Heboučký pocit objímání mazíčku má terapeutické účinky. Možná je to díky té srsti, hluboké spojení. A co se stalo? Tady, honba za laserem. Super, já si myslím, že v pohodě, jakože se jako nic jako nějak neudělali. Tak, záchod je rozbitej, nahradíme ho za 600, nedá se nic dělat. A pak pustíme robota, aby nám tady vysal. Dá se to vylepšit? Kdo má kutilství na jedničce? Tak to asi ne, no. To asi nepůjde. Ještě jsem chtěla dát ty dvířka, aby mohli kudy někudy utíkat, ale nevím, jestli mi to půjde. Jestli nejsou moc vysoký, asi jo. Kam bych jim mohla dát? Vadí to, že to je pod tím oknem? Mně se to nelíbí, když je to pod tím oknem. Každopádně tohle by mohlo být OK. A tohle si vezmu. Jo, přesně tohle potřebuju. A zkusíme dát nějakou barvu, která by se tam hodila. Buď tadle. Nebo tadle. Tadle ne. Nebo i ta červená docela. Já tam nechám tu červenou. A yes, holky si budou... Doufám, že tady tráví jako hodně času. Jo, tráví, budou trávit. Myslím si, že jsem to vymyslela dobře. Co děláš? Co děláš, Malibu? Co jemu? On se toho bojí. On se toho bojí, asi. Tak co ty tady? Ty půjdeš taky spát?
A je to. Avril vstává, takže my tady opravíme akorát ten notebook s nahradice 850. Dá si nějakou lehkou mňamku k snídani a pojedeme do Avrilvetu. A paráda, že jsi to šla sníst k tomu stolu novýmu, který se mi strašně líbí. A tak, bude na jedená, bude všechno, ještě tak na záchod si může dojít tam. A spustím vysávací program. Ty pojedeš do práce. Ono to po sebe jde sklidit, což je super. Ne, nejde. Co bylo? Co to zapla? What the fuck was that? Jay Marlin, ahoj Avro, tohle je vážná věc. Právě jsem zjistil, že se v opuštěném podzemní skladišti Moni Čtvrtě právě chystá koncert. Musíme tam zajít. Vyrazíme kolem 8. Jako večer? To jsem nepochopila, ale ona musí pracovat, takže pojedeme do Avrovetu. Here we go! Jsme tu. Převlečeme se samozřejmě do profesionálního a můžeme rovnou otevřít. Máme tady nějaký mňamky? V tom nemáme. Bych docela možná zaúkolovala nějakýho toho mýho zaměstnance, aby dělal ty tyčinky. A my máme co? Malování, psaní. Já jsem veterinář na 10. A můžu udělat tu ambrozii nebo pamlsky, operační stůl, vyšetřovat pamlsky. Pamlsek z ambrozy. OK. I will try that. Zkusíme oživit nějakého psíčka. Jeden si necháme, jeden tam dáme. Ale je to za 300, jakože mě zajímalo, za kolik to prodáme. A pravděpodobně to trvá delší dobu, než se to udělá. Kde to je? Mám to tady. A můžu to dát dovnitř. Schválně, za kolik to prodáme. Vyrobit pamlsky za 1000. Freaks! 1000. Hej, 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 I don't know what bitches say. Tak, jedem, rozjedem to ve velkým honem. Kde mám další ty? Kde je tam ta? Já tady něco dělám. Doufám, že přijde teda husopáska. Už je tady. Měli bychom najmout někoho dalšího prostě. Kluby ne. Se podívám na tohle. Níže vyberte smíky, které byste chtěli najmout. Ta Jana Granátová vypadá úplně super. A já si myslím, že Janu Granátovou budu chtít. Tak, když prodáme ještě jeden, tak to bude super. A jeden si necháme. Tak, doufám, že přijde i Jana. Holky makaj, což jsem ráda. Máme hlad? Ještě ne, jsme úplně v pohodě. Super, super. Tak, máme to. Máme to v inventáři. Takže bychom to dali před dveře Joy a Toryho a uvidíme. Tak, srdečně pozdravíme. Pejska? A půjdeme vyšetřovat. A on je hrozně, hrozně nervózní, tak ho ukončíme. Vyšetření nahledeme do karty. A máme 45 hvězdiček, are you serious? Poslechneme si dýchání. A vyšetření, prohledneme si kůži. A... No jo. Chrapavé dýchání. Takže léčba. Pamasek napravit to. Máme fakt 4 hvězdy. O, já jsem tak šťastná.
Tak, jak se potřeba promluvit tady s touhle, šéfovat jí budeme, zaplatíme školení, krátké školení. Uhni. A ještě nikam nechoď, ještě nikam nechoď. Tak, a co týdla? Ještě můžeme zaplatit školení 1500, rozsáhlý. Ještě bys mohla být prostě lepší. Ještě bys mohla být lepší. Tak, počkáme, až tady dovyšetří psa Jana. Tak, nevím, co holky teda dělají nebo nedělají, ale prostě spíš nedělají, takže na Janu si uděláme záluzku později, až léčíme, ona léčí hrozně pomalu. Tak. Běž léčit, mazej! Proč jsem tě pověšovala? Tak, pacienta uklidit nepotřebujeme, nahlédneme do karty, poslechneme dýchání, protože to vypadá trošku divně. Sářící šumák, ledová sest a podchlazení, zimní horečka. Tak, pamusek na pravitol. Tak, musíme cítit lépe, tak vezmeme ještě tohodle. Jas. Miky se vydělal 1380, jsme rádi. Ty léčíš, já tež. A Janě to jde nějak strašně pomalu. To se neví rady. Tak, my se na to podíváme. Uklidnit nepotřebujeme, nahlédneme do karty. Určitě si poslechneme srdíčko a dýchání. No, Jana ho vylečila, on byl lípopo. Letargie a pomalý srdeční tep. A tak, syndrom střeleného psíka, ok. Spray proti plísni. A tak, tlasta mi nesmí utéct, Jana. Šéfovat si mince, zaplatit školení, krátké školení. A ještě se chci podívat. Povýšit už nejde a zodpovědnost. Zodpovědnost, požádat o vyrobení pamlsky, o výrobu pomlazovacího pamlsku. Joy, já jsem v práci. Já má to sushi, na sushi by docela šla. Já se s ním tady tohle a stejnak je tam, budeme muset navštívit. Co je tohle? Za 6 tisíc? Hej, ten si počkám, až jej udělá. Hej, Tori! Jaký to jde? Oh, nejde. Dej to. A já se chci ještě podívat tady na ty výhody. Marži zatím ne. Reklamu nepotřebujem. Tohle taky nepotřebuju. Tohle taky nepotřebuju. Neutrální, neutrální, neutrální. Tohle to už nemůžeme povýšit. 20 má. A to už je dobrá na to, aby měla 20. Aktuální finance, správa zaměstnanců.
a výhodnostní body. Můžeme mít dalšího veterináře. Nápor pacientů to nechceme. Ne, dalšího veterináře nemůžeme mít. Nižší náklady na školení zaměstnanců. To si myslím, že bychom klidně dát mohli. Dobré vedení. Snižují šanci, že se na veterinární klinice během nepřítomnosti vašeho simíka stane něco špatného. Za 4005. Snížení mazlíčkovského stresu. Veterinářský plášť. Koupíme si to dobrý vedení. Tak, já ještě určitě vylečím nějakého pacoše. Nevidím, která mazlíčka, ale dobře. Tak jdeme na to. Ne! Uklidníme mazlíčka. Šetření nahlédnout do karty, prohlédnout se sraz. Vyšetříme tlamu a změříme teplotu. Tak, vyléčili jsme. Teda nevyléčili zatím, ale už se k tomu dostáváme. Čekali jsme jen krátce a rychle jsme přišli na řadu, no tak paráda. A vyléčeno. Super, takže já si myslím, že zavřu. Vydělali jsme 2865, což je úplně super a máme 4 hvězdičky. Za což jsem fakt šťastná. Ještě jsme dostali nějaký 760, nevím za co. A já si myslím, že bych tady mohla ještě ne dělat laboratorní práci, ale ten pamusek z Ambrozie půjdem. Ne, ona dělá tu laboratorní práci, že? No, I don't know how to say it! Prostě potřebujeme ambrozy. Za litr, jakože, oh my god. Myslím si, že nebejt ty ambrozie, tak jsme úplně v loji. On! Mně se to nějak laglo úplně. Vždycky prostě z ničeho nic najednou mám lagy. Absolutně nechápu, proč. Nechápu, co se děje. A ona taky asi neví, co se děje. Vyřeš to! Vyřeš to! Vyřeš to! Takže jsem ji musela resetovat a bylo to docela náročný. Joy rozjíždí se, já nemůžu, já musím jít k ní na návštěvu a nechat jí tam tu ambrozi. Uvidíme, jak to půjde. Jedem! Come on! Ona prostě takhle čumí a nic nedělá a strašně dlouho jí trvá, než to udělá. To jsem měla přesně ve trojce. Unbelievable. Konečně jede někam pryč prostě. Tady bydlí oni, tady bydlí tyhle. A začínám být zase pěkně naštvaná, že mi to funguje prostě blbě. Potřebuju novou aktualizaci. A nějakou slušnou, nějakou dobrou prostě. Jsme tady, Nugat Kaká. A my sem dáme takhle tu ambrozi. Zkusíme, jestli to projde, jestli to nesní nějaký pes a koukám, že kaká dobře, takže to je v pohodě. Jsme at home a mrkneme se na čičí, jestli něco nepotřebujou. Ty nemáš vůbec žádnou zábavu, tak pojď sem za koťatama. Zavoláme se třeba tohle pídě. No jestli si pojď sem. No pojď sem, jak se jmenuješ, jak se jmenuješ. Mango. Co pak si s tebou děje, Mango? Širša. Dívka.
Cepak. Brihao. Your mish. Kwamzi. Elvansa. Blurna Pafin Skuma. Jak by się mu líp potřeboval něhu. Tak, společensko s zábava máme vyřešeno. Co tady furt skáče si na to, jenom už bude skákat furt prostě. Tak, půjdeme se vysprchovat, vyčurkat. A nevím, kde je Mickey, docela mě to teď znervoznilo. Miki je tady a mohlo by vypračit. Vím, že ona tam teď bude ta... Tak si půjde dát něco k snědku. Já bych si tak něco dala k snědku, ale držím v kruto přísnou dietu, takže nemůžu jíst vůbec nic. A nebudu moc jíst ještě 3 týdny a 6 dnů. Je to docela sranda. Yes, jsem z toho taková na nervy. Tak šup. Ona je rozbitá. Nahradíme. A vyndat prádlo a dát do sušičky. A prádlo dát do pračky. Obojí to zapnem. Prat prádlo, sušit prádlo. Tak, tohle vytřem a ty si taky půjdeš lehnout. Tak. Já bych ještě chtěla možná udělat tady v této části. Ty, to je úplně blázen, ne? Po těch diskotékách. Tak, zavolat sem každý to kotě a vyblisknout ho na Simstagram. Ono asi neumí chodit po schodech. Tak jo. Jde? Teď který? Ne! Pomoc, proč prostě? Takhle ty nohy. Ideální prostě, fakt ideální. Ne, prostě ne. Tak, máme si dvě, tři fotky. A to si někde pověsíme. Mazlíček na Instagram. Oh! 2, 3. Tamhle máme v pozadí ještě Malibu. A ještě poslední. A to je šedý. Ne, šedý ne, šedý ne. Tady tohle. 25, 16. Jaký je to rozdíl? Mazlíček na Instagram. Jezus, je to tak cute, co jsem Malibu vzadu. Hustý. Tak, aspoň máme vyfocený, mohli bychom je dát tady do tohohle kočičího pokoje. A aby jsme viděli... jak vypadaly, když byly malinký. Tak, máme tady jedno kutě. Druhý kutě. A třetí kutě. Zarámovat, zarámovat, zarámovat. Tak, dala bych to, ale... Takhle. Takhle to dáme hezky pěkně a... Jas. Zblízka to vypadá božsky. A máme zvětšněný, ten zbyteček asi můžeme prodat za 14 a ty máš hlad ještě, dáme ti najíst a pak končíme tady tu část. A vezmeš si zbytky. Ona chce být prachatá. No kdo by nechtěl. Bajíčka se slaninou. Oh, ani jedno nesmím, jenom bílky můžu. A to jenom málo kdy. Tak, odnes to. Pojď se dospat.
Ty ještě spíš, fajné, jsi zabořený v polštářích. A jo, já se tady s váma rozloučím, doufám, že se vám tohle část líbila, jestli jo, tak mi dejte palce nahoru, nebo si mě přidejte do odběru, jestli mě ještě nemáte, mějte se úžasně, skvěle, krásně, nejkrásně, hrajte semíky a příště zase iFreaks, ahoj, ahoj, ahoj!